Takže čau Fortniteáci a dneska si tu dáme to Murder Mystery, jo. že doufám, že se vám to bude líbit. Pokud se vám to bude líbit, můžete, tak ty, co se na mě díváš, můžete zanechat like, odběr, zvoneček, abys nebyl blbeček, jinak dopadneš asi nějak takhle, jo, hele. Totálně se rozpadneš, protože si dal like, odběr, zvoneček a jsi totální blbeček, jo. Takže já to nebudu obkecávat. Mimochodem, lidi, můžete mi napsat do komentářů, jak se vám líbí ten skin. Podle mě je to teda jako libovka, jo. Samozřejmě my tady jako naladíme sluníčkovou náladu. Jo, naladíme tu sluníčkovou náladu a protože samozřejmě je to léto, teda pochybuju, že to bude mít hodně zhlédnutí, protože všichni jsou na dovolené, ale co si myslíš ty, Vysy? Vůbec nevím. To já taky ne. Každopádně já jsem úplně blbej, takže to líbni. Protože jsem dal, je úplně super, líbni to, protože já jsem dal private. Jsem zapomněl dát publicy. House. Dáme Paradise. To je limitovaný, tak. No, když ona, no aha, tak je House. Lidi, počkat. Lidi, teď mě neslyší, já jsem se mutnul. Já si potom koupím zvětšený šance na Murdera, jo, takže já to je jako v Robloxu, ne? tak. A jo? To v Robloxu? No, hej, nepromuj tady žádný, jo, nemáme tady spolupráci, tak. Jo, my jsme v Robloxu. Nemáme spolupráci, a takže si zase můžeme říct, co chceme, jo, to je vlastně. Kdo seš? Nemůžeš si. Kdo jsi? Mimochodem, nemůžeš se dívat na to. Nemůžeme se to udělat podle skinu, aby se nevěděli, kdo je kdo. Kdo jsi? Řekni mi to, prosím. Ne, to je Murder Mystery, že nevíš, kdo je kdo. Hej, ale my jsme jakoby tým. Ne, to je Murder Mystery, ne, ty jsi vrah. Jsi vrah. Ne, nejsem. Řeknu ti to, takhle. Možná, aha. Tak potřebujeme 3 minuty přežít. Já si tady asi poberu koníčky. Ježiš, kolik tady je lidi a nikdo se tady nepřiznal. Takže prosím, přiznejte se. Doufám, ty jsi murder. Ty jsi murder. Doufám, že tady to, že tě nepotkám, protože je to takový, je to růžová týpka, je to týpka v růžovém, Kde je šerif? Jsi šerif? Ne, nejsem. A jo? Pomoc! Já jsem mrtvý. Ok, pojď do lobby. Dojďte spektatovat. Tady hledám šerifa. Jo. Aha. Každopádně lidi, já jsem se teď mute. Takže tady asi. A on teď není v lobbyčku. Aha. Já si jdu koupit zvýšený šance na Murdera. Aha. Jo. Doufám, že budeš murder. Každopádně já si teď. Nikdo nebyl šerif? Teď změním skin. What the hell? Že nikdo nebyl šerif? No, nikdo nebyl šerif, dej Paradise. Ale nikdo nebyl šerif. Tam se ukázalo, že nikdo nebyl šerif. Tam nikdo nebyl. No, se to ještě googlo, že nikdo nebyl šerif. To si měl. Naladíme sluníčkovou náladu. Jdeme sbírat koňásky.
O, tady je koliňářství. No, nejsem, no. Kdo jsi? Prosím, řekni mi to. No, já nejsem. Dávej si pozor na tu růžovou týpku, jo? Jo, ok. Kamu mi se tady líbí píseň. Abych to řekl, tak mimochodem jsem Hunt, jo. Ale teda to. Ale když umřeme, to byla jen testovaná hra, to jen jako zkušební, jo. Ale když umřeme, tak to nesmíme říkat, jo. Tak jo. A taky si nebudeme říkat, jaký máme skin. Kámo, týpek má gridy. Proč si nebere coiny? Cože? Počkej, jak to, že jsou dva murdři? Jak to, že jsou dva murdři? Jak to, Já jsem murder. Když ta růžová týpka byla taky murder, já tě spektuju. Kámo, tak ten je levej. Ten je levej, ten týpek. Kámo, kdybych mohl, tak bych to řekl ostatním týpkům, můžeme to. Že jsi vrah. Já nejsem vrah. Co říkáš? Jo, a proto tě teď spektuju, kámo. A vůbec nemáš v ruce meč. Vůbec si teď, jo, vůbec tady teď nejdeš na toho Deadpoola. What? Ten je levej hrozně. Jo, no. Kámo, ten má fakt hodně na nic aim. Kámo, co, ale ty jsi taky na nic, kámo. Co děláš? Jsi zabil. Aspoň, že jsi uviděl Wi-Fi. Kámo. Hej. Ale teďka nenávidím lidi, kteří dencí. Doufám, že budu šerif. Doufám, že budu murder, kámo. Hante, dívej se, hej, chceš slyšet, co jsem dělal, když jsi mluvil a já jsem zjistil, že jsem murder? Ne, dej Tom, dej Tom, co jsi dělal? Já jsem dal klub. Kámo, tenhle jsem mám mega dobrý emote. Tohle to týpka má dobrý emote. Aha, tak my se vyhráli. On nebyl nikdo. Nikdo nebyl murder. Všichni měli tak malý šanci, že prostě nikdo nebyl murder. Come on. Pojď office. Ne, bunker. Tak house. Tak je house. Okay, bunker. Je house. Jo, no, škoda. Komu tady nějaký týpek read. Aha, tak tady nějaká týpka má 100 zabíjení. Počkej, nejsi náhodou. Že jo? Já jsem asi viděl, kdo je murder. Kdo je murder. Kdo? Nějaká ta zlatá týpka asi je. Nebo hrášek.
Protože běhal za mnou. Ne, to jsem já, to jsem já. Ne, nejsi. Ten hrášek. A ty jsi hrášek. What? Hante, pojď sem. No. Sigma. Já jsem si myslel, že jsme tým. Já jsem, no o tom je Murder Mystery, že musím stávat. Dělat, že nejsem vrah. A tak proč jsi běhal jenom za mnou? Nevím, jen tak, aby si myslel, že jsme tým. No tady má něco tak magneta. Ale třeba jsem se tady schovával. Na tvém místě. Já se dokáhnu, kde je šerif. A tak ta typka, tak ta... Hej, ale já mám nějak... tady jinak moc kolinů. Všichni ty... Jo! Kámo. Jo! Já tam levituju. Já vím, to je normální. Hunter Gaming, YouTube. Yes, ty jsi byl murder. To jsem věděl od začátku. Kámo, já mám šanci na murdem 10%. Já mám 13 a pořád nejsem murder. Jako, ale teď jako opravdu. Wait, ale it's crazy. Komu taky se líbí ta písnička? Já tady sbírám coiny a zatím nikoho nevidím. Vy jste podezřelí, že když sbíráš coiny, tak nikdo neumírá. A proč zase já jsem? Tak teď mě nenajdeš, Teď mě nikdo nemá šanci najít. Kámo, tak já se prostě teď zakempím a nikdo mě nenajde. Jo, tak já se taky nekempím. No co kámo, ale to je hra, já nechci sbírat coiny ani tuhle hru. Takže já si počkám prostě, tam já si vyhrát, chápeš, že já to můžu vyhrát kempením. Já to můžu pro Innocenty vyhrát prostě, protože když... Tak nic. Ty jsi byl murder. Ne, nebyl. Kámo, mě zase tančík jde. Tak já asi budu každou hru měnit skin. Mines, kámo. Yes, oni dali mines. Yes. Tak každou hru budu měnit skin. Kámo, já jsem si nějak nastavit audio. Kde seš? Prosím, řekni mi to, já se bojím. Já se už tady bojím. Já se tady si neviděl, proč se zakempit a... Nevěřím ti. Kde seš, pojď do výtahu. A kde jsi? No u výtahu jdu k výtahu. A já nevím, kde je. Pojď na spawn, pojď tady do středu, pojď tady na střed, jo? Jo, tady, čau. Já ti nevěřím. Ne, tak pojď se mnou, čum, já ti ukážu, kde vítám. Tady pojď, a tady se můžeme zakempit, pojď dovnitř. No, tady pojď, přivolíme ho dolů. A teď pojď dovnitř. Tady někdo. Ne, já jsem s tím nevítal. Tam pojď sem, počkej. My teď si jdeme dolů a zakempíme se tady. No dobrý, a takhle bude. Počkej, nech ho vyjet, kamo, já se ho bojím. Pojď dovnitř a zmačkej to. Takhle budeme furt jezdit. Ty mačkej vždycky to dole, já budu vždycky mačkat to nahoře. Mačkej to. Dobrý. Tak já to budu mačkat dole. OK, a já nahoře. Kamo, tady nikdo nemá šanci.
O, já jsem pod výtahem! Já jsem pod výtahem! Já jsem pod výtahem! Čau! Mačky to, mačky. Já jsem se teleportoval. Mačkej. Kamu dobrý tým. Aha, tak dobrý. Kamu jsem se zase probudil dolů. Reader, old duck. Tak já budu každou hodou měnit skin. Hej, nebo ne, kam budu, hej, ne, bude mít, hej, kam bude mít, Já? Kde seš? Ne, já ti nevěřím, Já jsem šerif, já skážu zbraň, jak ti dostanu, jo? Já jsem šerif, kámo, pojď, čum, pojď sem, já ti ukážu Zrovna tady běží nějaká mechanická. Kde seš? Se mnou je tady nějaká mechanická, s kterou jsem se zatýmoval. Říkám, že my jsme se úplně my dva s tou týpkou nějakou zatýmovali. Hej, ale takhle se nepoužiju. To byl nubák. To byl totální nubák, on tam prostě někoho zabil přímo přede mnou. Na zádech exotickou lamu. Jo, mám. A nebo seš ty exotická lama? Já jsem všechno. Já se tady zkouším s 3 zatýmovat. Tady, někde. Tady. No já nejsem. Hej, já mám 69 coinů. Aha. Já mám 69 coinů. Já mám 32. To je stovka, tady se dá schovat. Ne, ty jsi murder. Murder. Jo, ty jsi murder. Ten svůj emote, prosím tě. Nemusíš po každé flexit, že ho máš. Tak se bude asi moje poslední hra. Já jdu do výtahu. Já nejdu. Já se jdu schovat někde. Nebo hledat mudra, a když tak přijedu k tobě. Hante, kde jsi? Já se bojím. Kde tu střílí? Kde jsi? Dole, já jsem dole, otevři. Já se bojím. Mačkej, já budu mačkat dole, ty nahoře. Ne, já jsem pod výtahem. Mačkej dole, já budu mačkat nahoře. Ano, hej. Já jsem pod výtahem, mačkej to. Já budu mačkat dole, ty nahoře. Když tak kempím nahoře, co viděla? Tam ta typka, která chtěla jít do našeho výtahu a chtěla být murder. Ty to bys měl mít ty bys byl sluníčko. No, vždyť. To bylo mega dobrý. Já prosím, aspoň teď nepoužívaj jenom svůj emote. Víš, kolik máš debuffů? Já máš šanci 28%. Já mám 2%. Jo, vlastně, protože ty jsi byl. Jako já jsem byl asi tak... Nemůžeš mít 2%. Takže jsi murder. Protože nemůžeš mít 2%. Nejsem murder. 2% máš hned potom, co jsi byl. Takže lžeš, nemůžeš mít 2%. Nelžu. Můžeš mi aspoň jednou věřit. Já to mám nastudovaný, chápeš, to budeš jen potom, co jsi byl minulý, že to bys musel být minulý kolovrah, abys teď mohl mít. Tak mi řekni, prosím tě, nezabil teď a běž mi teď nahoru. Ne, neberte moji schovku. Nemusíš být murder, jen říkám, že nemůžeš mít 2%. Nachýla mám 3%, ale. Musíš pochopit normálně, že nejsem murder. Já neříkám, že jsi murder, jen říkám, že nemáš, že nemůžeš mít 2%. Hej, Hante, pojď nahoru, tady je dobrá schovka. Kde jsi? Nahoře. Pojď se nahoru.
počkej, já budu provazochodec. Já budu sluníček. Já počkej, ale ale... já reálně chodím potom, čum. Mám tě schodit? Já jsem murder. A ty jsi šedý. Dáme si plus... Já nemám šanci, já byl minulý kolo, šerif. Já jsem provazochodec, já jsem kolo. Nebo vytáhnu meč. Ty nejseš murder. Budeš. Ty nejseš murder. Budeš. Já vím, že nejseš murder. Oh, týpek. Oh, kamu dobře mi. Hej, tam ten Rast je murder. Kdo? Já tam... Pod náma Rast, ten černý týpek. Já radši Já odletím. Ne. Můžu sem? Jo, Já nemůžu. Tam který má banán na zádech. Já jsem mrtvej. Koukni se, kde byl Rast za mnou. Já jsem malý Chápeš to? Asi ne. Protože neumím mluvit. No kolik máš těch coinů? 150. Skoro. Kamo, mě se teď zvýšila o 1%. Kde seš? Víťo. Hante? No. Hante? Chceš mi něco říct? Půjdeš ke mně? Já ti chci něco našeptat. Já jsem zase na té stovce. Já ti nevěřím, tady je hodně lidí. Ne, ty mě zabiješ, tady je hodně lidí, pojď sem. Já ti nevěřím. Ty tady mě nemůžeš zabít, když tady je hodně lidí. Pojď sem, dělej. No tak já za tebou nepůjdu, protože ty mě tam zabiješ. Tady je hodně lidí, takže tady mě zabít nemůžeš. Protože já jsem šerif. Kde jsi? Ne, kamo. Dáš. Dara, věřím ti. Sakura, já jsem blbec. Tak má dobrý aimbot. Kamo, dobrý aim. Kamo, já už chci být ten murder. Hádej, kdo jsem? Kdo jsi? No, Můžu jít k tobě? Já se bojím. jo. Ale musíš mi ale věřit, že nejsem murder. Dobře, nebudu si věřit, okej? Jak věříš mi, že jsem murder, tak jdu k tobě. Tak jdeme někam. Já ti řeknu, že jsem murder. Pojď za mnou a jdeme někam kempit. Ne, já ti nevěřím. Hej, pojď za mnou, jdeme kempit, okej? Pojď za mnou, kamo. Za mnou jdeme kempit. Nech mě. Já tady pracuju na svým... Jdeme kempit, dělej. Já tady pracuju, jestli nevidíš. Tak, ty můžeš jít na disko a podlahu. A teďka hrozně chci nějaký emote, ale... A kdo tady koho střílí? Ty někoho střílí. Ty seš ale... Živčí, aby si splnil quest. Ty seš ale... Kámo, já jsem to poslal do questu. Kde
Kámo, ale tak já chci být aspoň jednou šerif, ale ne. Kde jsi? Já jsem šerif. Ne, hej, pojď, aspoň jednou budeme bez sebe. Já ti ukážu pistolu, ale já ti ukážu pistolu, OK? Jo, Pojď sem. ukáž. Není to omylem pistol, teda není to omylem nůž? Ne, jdeme dolů, kámo. Hej, stoupni si tady a uděláme tě jako pásci, jo? Že když on tě zabije, tak já zabiju jeho, OK? Ne! Hej, klidni se. Ne, kámo. Hej, ty jsi taky pěkný podrazák. Už ti nikdy nebudu věřit. Nikdy. What? Aha, zabil tě. Hej, ale tak proč se mi pořád směješ? Protože kámo, já ti věřil. Že já ti věřil. Ale tak tady nikdo nikomu nevěří, vždyť jsi to sám říkal. Hej, to už bylo jasný, já měl prostě 2% na šerifa i na Murdra. To je jasný, já už. Bright seš ty, to vím. Ne, nejsem. Jo, protože... Počkej, Bright Rider je jako impostor? Ne. Hej, já asi mám už 101%. Já už mám tak 100% na šerifa, ale pořád toho nemám. Slyším meč. Já taky, já chci to schovat. Hej, Bright Rider má makarenu. Podle mě je to ten no skin. Já jsem se tady s někým zatimoval. Je to kostlivec. Cože? Já jsem se zatimoval s kostlivcem. A jo, jiný kostlivec, nebaradnej. Trhnul jsem. Aha, ty jsi ten Magneto. Jo. Pozor, on tam hází ty rakety. Ne. On tě zabijou. On tě zabijou. Zabil sám sebe, lol. Nubák. Emergency meeting. Hej, ten nubák, on zabil sám sebe těma raketama. Ale to nejde, když já kouknu se na obličej. Hante. No. Kouknu se na obličej. Proč? Tom. Kámo, ty jsi plešatej. Jen jsem myslel, že ten týpek... Hej, kolik máš eliminations? Dej to sem, kolik máš eliminations. Já mám 11. Já 14. Ale tak ty seš... No ne, já jsem zase innocent. Já ani jednou nemůžu být šerif. Jistě. Ani hero nemůžu být. Hero ale není rola, tak když vezmeš pistoli. Já vím. Když nejsi šerif a vezmeš pistoli. Já vím. Takže to ti nemůže padnout, to musíš jen být dobrý. Já vím. Hero je ostrý. Hej, machinist je murder. Machinist. Tam ta týpka, kterou... Vím, kdo je machinist, kámo, nemusíš mi to říkat. Tady je růžový kostlivec. Mrtvej. No skin. Já jsem si tady sedl za nějaký počítač. Bright Rider. Víte, Hante, pojď ke mně. Kde seš? Já jsem tady, jedu do, jdi na vstřed. Jsem mrtvej. Aha. Tak sorry. Tak já jsem mrtvej. Ještě nejsem mrtvej, budeš mě respektovat, please? Já respektuju toho vraha.
Kamu? Hej, jdeme do lobby. Ne jako v Murder Mystery. Ok. Kámo. Hej, Ale dal si být aspoň jednou šerif. hej, podle mě ten Murder by neměl všechny zabít a měl by se uklidit a naladit ničkou náladu. Podle mě potřeboval by si ty odpočinout od nakupování všech věcí do Fortnite. Já jsem si nic nekoupil. Já jsem si koupil první něco. Teď koupil poprvé. Hej, ale tak už aspoň jedno nepoužil ten emote. Hej. Mně se líbí tohle. Vystřej, dobře. Ne. Ne, počkej. Vystřej. Kolik máš korpokových vinů? Každopádně lidi, my touhle hrou asi končíme, jo, aby to video už má asi, to video už má asi hodinu, jo, takže jo, my se s váma loučíme, jo, a čau! Čau.